Festival Colors of Ostrava má už třetím rokem bratříčka, doprovodnou akci, která probíhá mimo festivalové stage. Místo konání naznačuje jméno Festival v ulicích. 19. a 20. července k nepoznání promění centrum města a Novou Karolinu vystupující muzikanti a DJs z celého světa, herci, cirkusáci, performeři a nedivte se, dokonce i showmeni na poli vědy a sportu. Máme novinky jako vědeckou show Michaela Landensborouga, máme novinky jako venkovní tělocvičnu, marimbový soubor z Francie, který přijede vyloženě kvůli festivalu v ulicích a bude tvořit nádhernou festivalovou atmosféru. Hudba samozřejmě zůstává v hlavní roli. Na pódiích i v ulicích se budou producírovat jak amatérští muzikanti, tak i třeba Buty, David Koller s kapelou, Charlie Strait nebo Xandl X. Účast přislíbila jedna z největších hvězd letošních Colors, rapper a beatboxer Dub FX z Austrálie. V hudební uličce určené k jamování vám třeba americký bluesman Glenn Kaiser předvede, jak si vyrobit kytaru z odpadků. Já si myslím, že po třech letech nebo v tomto třetím roce je to akce nejenom významná, ale i známá, že návštěvníci v podstatě očekávají, že v době Colorsu se děje i něco v ulicích, na Karolíně, v centru, na Masarykově náměstí, částečně v uličkách města. Něco mi to říká, ale abych pravdu řekla, tak vám neřeknu, co to je přesně, ale myslím, že už to tady někdy bylo. Nebylo to tady? Ne, neříká nic. Určitě to součástí Colors of Ostrava. Vystupují tady nějací umělci, prodávají a chodí v kostýmech taky, hrajou na kytaru. Loni zhlédl festival v ulicích přes 20 000 návštěvníků. Díky štědrosti partnerů festivalu budou i letos všechny venkovní akce přístupné zdarma. Všechny návštěvníky srdečně zveme na festivalový průvod, který začne na Masarykově náměstí 27. ve 13 hodin.